Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 9. února od mikrofonu vás za společnost XTV Zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám akciové indexy klesaly, nejvíce ztrácel Nasdaq, minus 1,7%, S&P 500 minus 1,1%, Dow Jones minus 0,6%, zbytek toho trhu, respektive Evropa, se včera plus minus držela, tam žádné velké pohyby nebyly. Když se podíváme na to, co nám dělali bondy, že včera tam zase mluvilo několik představitelů americké centrální banky, tak tady ty výnosy zůstávají stále na těch zvýšených úrovních, kolem 3,6% u těch desetiletých splatností, ty dvouleté potom 4,43%, takže tady žádná velká změna nebyla, ale samozřejmě, že ty vyšší výnosy a celkově ten nestřábí kontext všech těch vyjádření představitelů Fedu tak těm trhům zase úplně moc nepomáhá. Pokud jde o ten vývoj na S&P 500, tak sektorově to vypadalo takhle. takhle. Vlastně všechny sektory v mínusu, s tím, že nejvíce klesaly communication services, minus 4,1%, utilities minus 1,7% a ještě 5% klesaly informační technologie. Samozřejmě v těch communication services Uh, Tam bylo, myslím, hlavně o tom, o tom alfabetu, který klesl o 7,7%, k tomu se pak ještě dostanu. Uh, každopádně uh, ten byl nejvíc ztrátovou firmou z těch, těch velkých rozhodně. Meta minus 4%, ale taky. A uh, Texas Instruments minus 3,8%, Qualcomm minus 3,2%. A uh, PayPal klesla minus takže bylo tam pár firm, které docela dost klesaly, ale samozřejmě hodně to táhnul právě ten alfabet. Co se týče, ještě než se dostanu těm a tak dále, tak včera zase mluvilo pár, pár představitelů Americké centrální banky. Třeba John Williams za, za, za New Yorkský Fed a ten v podstatě uvedl, že ten prosincový výhled pro sazby Americké centrální banky zůstává i nadále velmi aktuální a že restriktivní měnová politika by měla zůstat i nadále. Zdá se, že i podle něho teda ten růst sazeb alespoň těch 50 bazických bodů je v podstatě jako velmi pravděpodobný. Téměř jistý možná podle něho. Pak mu byla taky Líza Kuková, ta rovněž uvedla, že Federa ještě s utáváním neskončil, sazby je prý třeba zvyšovat postupně, aby měli dost času na vyhodnocení jejich dopadu na ekonomiku a inflaci. A jinak k té inflaci včera byl zveřejněn docela zajímavý index eh, eh, Mannheim Used Vehicle Index, to je index společnosti, eh, která prostě měří to, jakým způsobem se vybíjí ceny těch, těch ojetých vozů a eh, překvapivý nárůst tam byl eh, eh, o nějaký 2,5% tohle je teda hodnota toho indexu a jak vidíte, tak eh, on nám začíná znovu stoupat Potom prudkém pádu, kterým si procházel vlastně od začátku letošního roku, tak je tam už druhý měsíc v řadě, kdy ty ceny ojetých vozů rostly. V tom minulém měsíci to bylo tak jako mírně, ale teďka už je to docela dost. No a tohle je docela zajímavá věc, protože samozřejmě ta cena ojetých vozů, respektive ten propad cen ojetých vozů byl společně s pádem cen energií jedním z takových hlavních, řekněme, driverů těch dezinflačních, ten, dezinflačních tendencí v tom spotřebitelském koši. No a pokud by tohle to najednou zmizelo, tak samozřejmě ten tlak na ten růst spotřebitelských cen nebude tak velký, inflace může zůstat trošku vyšší na trošku delší dobu a nebude to asi něco, z čeho by byl FED úplně nadšený. Takže zajímavé, že, že se to začíná takhle jako stabilizovat. Čekal bych, že ty ceny klesnou trošku víc, ale možná právě to, jak ta recese jaksi nepřichází, a jak ten trh práce je stále silný, lidi zase se, prostě mají pořád peníze. Tak tohle je zajímavé, no, tak uvidíme, uvidíme, jestli to bude nějak FED komentovat, uvidíme to CPI, jak bude vypadat, a, ale říkám, tohle bude jeden z těch docela jako silných a, a, motorů těch, těch tendencí v tom, tom spotřebitelském koši. No a když jsme ještě u těch centrálních bankéřů, tak poslední věc. Včera mluvil taky za ECBčku Martin Kazax, podle kterého jsou inflační rizika stále velmi aktuální a sazby by měly růst výrazně do restriktivního teritoria, kde mají také delší dobu zůstat, aby se bance podařilo s inflací vypořádat. Takže další je střáb z Evropské centrální banky. Tam ty sazby pravděpodobně samozřejmě porostou ještě rychleji než, než v Americe. Takže tohle k těm centrálním bankám. No, ale jinak včera hlavním tématem, nebo hlavní téma za ten včerejšek bylo asi úplně jasné, protože jenom pár dnů po blogu Sundara Voldemorta včera se svým vlastním blogem přišel také CEO Microsoftu Satya Radela, který oznámil integraci vlastního, Vlastního já je založeného na ChatGPT do Bingu a do webového prohlížeče je Microsoft Edge. Potom včera proběhl proběhla takový event, je to i na YouTube, když tady byste se chtěli podívat, jak to představovali, jak to, to umí a tak dále. Potom tam byl rozhovor se, právě s, s Nadellou. A takže samozřejmě reakce na Google, jo, už se o tom dobu mluví, tak by to spustili. Je to teda stejně, ale jako v případě Google zatím jenom beta pro lidi, kteří se můžou zapsat na, nějakou, na nějaký waitlist a, a pak dostanou přístup. Analytici už se ale včera předháněli v odhadech, jak moc to samozřejmě Microsoftu může pomoct do budoucna a jak velký market share si vezmou v budoucnu od Google. Samozřejmě to nikdo dnes úplně neví a ukáže až čas, ale četl jsem docela zajímavé, jako srovnání a to, že při každé procento, které by získal Microsoft v searchi, má prý hodnotu 2 miliard dolarů na dodatečných tržbách. Tak uvidíme, jak se tato technologie bude vyvíjet, tak se to ujme. Samozřejmě je to frontální útok na Google. Microsoft nemá co ztratit. Jo. Google má 93% share, v searchi, cokoliv, co se Microsoft, teda Google má 93% share a Microsoft v tom searchi není moc jako, jako velký a v podstatě cokoliv, jakýkoliv market share, který získá, je vlastně bonus pro, pro Microsoft. Takže jiný to ztratit. Kdo tady má něco, to, to ztratit, je samozřejmě Google. Takže, takže to bude docela zajímavé v budoucnu. sám se na to zvědavý, jak tohleto se bude vyvíjet, tohleta AI war. Ale kdybych si měl tipnout, tak si osobně myslím, že minimálně v blízké době je na nějaké masovější využití tady tohohle nástroje v searchi strašně brzo. A už jenom z toho prostého důvodu, že je to extrémně drahé. Jo, my jsme to myslím řešili na to povídání o tezích a, a nenáhodou to mají Microsoft i Alphabet v betě. Jo. Kdyby to otevřeli všem a... a a Microsoft by určitě mohl, protože pokud to jede na chat GPT, tak ten ten, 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 nástroj prostě funguje. Jo. Ale pokud by, to otevřeli, pokud by to otevřeli všem, uh, ta, tak, uh, tak, jim to prostě uh, odfoukne marže jo, a bude to stát spoustu peněz a zbořím po cloud. Jo, že ty, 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 queries jsou prostě násobky dražší, než jsou normální queries uh, u toho klasického serče konec konců někdy ty odpovědi, než to, ten GPT přechroustá, tak dále to trvá nevím, třeba 10 vteřin. No. Takže, takže samozřejmě tohle všechno je nějaká výpočetní, nějaký výpočetní výkon, který to pořád si během těch deseti vteřin dělá. Jo. Takže bylo by to strašně drahé a kdyby to se pak nějak jako masivně začalo používat, tak, tak se jim ten cloud prostě zbourá. Jo. Ale říkám si, jestli někdy v budoucnu tato technologie fakt bude využívaná v terči, nebo nějak masověji, tak je to podle mého názoru je to strašný boom pro pro ty výrobce těch těch čipů a různých prostě dalších té infrastruktury, která za tím stojí, protože uh, tam bude tak obrovský obrovská potřeba, jaké další prostě výpočetní kapacity, že že uh, tyhle ty by měly si myslím docela docela vystaráno do budoucna nějaké další nějaké další tržby na zakázky, no to jsem trošku odbočil. Uh, Každopádně tohle je samozřejmě velké téma, už další dobu jo, všichni teďka zavádí nějaké nástroje, které vlastně mají mít něco, mají být podobné tomu chat včera zase ta Alibaba mám pocit, taky něco zveřejnila, že na něčem takovém dělají, takže každý den něco slyšíme v tomto kontextu. Samozřejmě včera Alphabet v reakci na právě Microsoftu, o tady tomhle tak se začal propadat, tak ty se propadlo o těch 7,5%. ke korekci ale pomohly, zdá se i zprávy, že podle lidí, kteří byli na představení toho jejich AI, které teda musím říct, že vypadalo fakt docela amatérsky, to, to představení, ten event, když se srovnáte s tím, co, co měl Microsoft, tak v tom, tom Google to bylo, že to fakt se dalo, že to jako narychlo to nějak splácali dohromady. A hlavně na, na Bloombergu nebo tady v médiích ptali o tom, že se při tom a, představení analytici zeptali, Je tam bylo docela jako fail, že se při tom představení analytici, tady to je napsal, ne, myslím zeptali uh, na to, jaké jsou úspěchy James Webova teleskopu a Bart prý odpověděl, že díky němu byly pořízeny první fotky planety mimo naši sluneční soustavu, což teda není pravda, protože byly jako podle NASA pořízeny už dříve nějakým jiným teleskopem. Takže v podstatě tam jakoby udělal chybu, uh, ale nevím, jestli tady tohle opravdu, opravdu je něco, co by mělo odmazat 100 miliard market capu z, z, z Googleu že konkrétně jako tohle je prostě chyba, která se dá velmi snadno opravit tím, že samozřejmě do toho nasypete mnohem víc a bude se to mnohem víc učit. Jo? Ale, ale možná to ukazuje něco, že, ten, že třeba ale, ale asi jo, jak chápu ten argument, tak to možná to, že třeba to není tak daleko jako, jako um, takže, takže, zajímavé, včera to nebyl úplně, úplně, fajn den pro akcionáře Google. Um, a uvidíme, co bude dál no, s tím s, tímhletím, s tímhletím závodem, jakým způsobem se ta situace bude dál vyvíjet. No, a, takže tohle jsem chtěl ke Google. Jinak včera samozřejmě reportovali výsledky i některé další společnosti. Byl tam třeba Uber, který pod, tedy skončil, tedy překvapil teda, uh, z uh, výsledky, které překonaly konsenzus na eps -ku, uh, o nějakých 29 centů a překvapivě teda Uber byl v zisku uh, v tom minulém čtvrtletí. Ten gap, gap, zisk byl nějaký snad nějakých půl miliardy, jestli se nepletu. Ale byly tam nějaké mimořádné položky, spojené s přeceněním nějakých těch jejich investic, takže v podstatě nebýt tady tohle, tak by byli zase ve ztrátě. Překonali i koncezů na tržbách. Tržby byly nad koncenzem nějakých 100, mili 100 milionů dolarů a ten booking jim rostl o nějaký 19%, když tam byly zase nějaké změny v tom, jak to počítají v Británii, nebo co, asi to úplně přesně do podrobnosti nečetl. A každopádně ta akce, myslím, rostla o nějaký, nějaký 3% nebo 2% nebo něco to takového, takže, takže dobrý, tak to tak nějak vzal jako, že OK. E, potom výsledky reportovala také CVS Hell, která jsme se tady teďka, teďka pár, dnů, pár dnů bavili a tam to taky překonali jak na EPSku, tak na tom top, tak na tom bottom line s tím, že ty tržby přitom, tom pocit, překonali konce asi nějakých 7 miliard, tam nevím, co, co, co se stalo. E, každopádně zajímavost, že ještě oznámili akvizici v all cash dealu, společnosti, která propozuje kliniky, která bude stát přes 10 miliard dolarů. Uh, což je prostě problém tady těchto těch firm, že oni uh, budou dělat nějaké akvizice. No, tak já nevím samozřejmě, jak moc to, jaký na to budou mít droid na, těch, na, tu, na, ty kliniky, ale připadá mi to úplně, že by to byl jako jejich biznis, ale nevím, se až tak moc se nesleduju, takže každopádně oznámili akvizici za 10, za 10 miliard. Uh, včera včera ty akci o 3,5%, a potom ještě asi nejzajímavější byl včera Disney, který reportoval výsledky. Ty akcie v aftermarketu rostly o 5,5%. Společnost taky překonala EPS o nějakých nějaký 20 centů, na tržbách taky překonání konsenzu o nějakých 230 milionů. Uh, teda Igel zpátky na pozici CEO slibuje změny ve fungování společnosti, které mohou více pomoci kreativcům a povedou také ke snížení výdajů. Disney, Disney, se chystá propustit nějakých 7000 zaměstnanců a mají do, do roku 2024 plán na úspory, který by měl převyšovat 5 miliard dolarů. Takže tohle asi na to asi akcionáři slyšeli, nebo investoři slyšeli a, tak si, to trošku pomohlo. Zajímavé bylo, že jim klesly počty subscriberů o, nebo z nějakých 164 na 162 milionů. A Arpu se jim díky tomu mírně zvýšilo, protože vlastně klesali hlavně subscribeři mezinárodní. Jinak tady máme ty segmenty, dva k hlavní jejich. Entertainment Media, tam to plus minus bylo stejné, to jako možná lehký propad, ale jako malý. A docela pěkně jim rostly ty Disney parky z nějakých 5,4 na 7,4. Tam byl docela pěkný nárůst teda a s tím, že tady ještě možná ještě nějaký ten covid uh, efekt byl a hlavně, uh, teď už se to, to prostě rozjedlo celé, už jako žádné omezení nejsou a oznámili, že Avatar bude taky teďka nově atrakce v Disneylandu. Jinak Avatar už myslím 202 miliardy uh, dolarů uh, má box office uh, tržby. Uh, a to je víceméně všechno ode mě k tomu včerejšku. Když se podíváme teď ráno na Futures, tak situace vypadá, vypadá uh, tak jako lehce pozitivně. V Evropě o nějaké dvě tři desetinky. Uh, v Americe taky a když se vrtneme ještě na XStation, tak včera v podstatě docela klídek. Potom, potom spevnění dolarů z toho konce minulého a začátku tohoto týdne, tak se dolar drží na tom euro nějakých 1,07. A řekněme, že se drží taky na těch dalších měnových párech, tam včera zase nějaký jako velký pohyb nebyl, Kanadě nám trošku slávnul. Australia nám jako lehce roste, ale tady jako nic úplně velkého. A kačka 22, a se taky trošku dokázala, dokázala teda stabilizovat 22 korun za, za, dolar. Zlato nějakých 1870, stříbro 20, no víceméně všechny ty pohyby z toho, toho čtvrtku pátku, tak, tak nějak se jako ty ceny stabilizovaly. Ropa nám pokračuje v růstu, tady jsme nějakých 78,5 dolarech a krypto nám trošku klesá. Dobrý, tak já myslím, že asi všechno ode mě, když se podíváme ještě na ten NX kalendář, tak dneska máme Pepsicolu, Paypal, aby tam bude, Cloudflare, Lyft reportuje, Expedia, Hilton a Kellogg, Toyota a další, takže pokračuje, pokračuje výsledková sezóna. Dobrý, ode mě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, dobrý den, Jardo. Nepodíval byste se, prosím, na nadgas a uh, neřekl, jak si myslíte, že se bude cena vyvíjet, jelikož já jsem včera nakoupil a dnes se nestačím divit, jak to kleslo a pokud mohu mít ještě jeden dotaz, tak by mě zajímalo, co si myslíte o Pfizeru, protože měli poměrně dobrá čísla za minulý rok, děkuji za odpověď. Ne, já se omlouvám, já Pfizer uh, úplně se moc tak nesleduju, takže nějak jako nevím, nějaký čísla zveřejňovali a, a nejde to úplně něco, co by to by mě moc jako zajímalo, takže tam moc to moc neřeknu. A nad GAS jako podívat se můžu, ale bych vám řekl, já nejsem, já nejsem nějaký spekulant a jako to, že se nějaké jednodenní výkyvy, to vůbec jako neřeším. Uh, jsme se o tom bavili, samozřejmě taky souhlas. Taky jsem překvapený, jak moc to kleslo v těch minulých měsících. To, to určitě ano. Do těch důvodů jsme se tady bavili, jo, teplá, teplá zima, uh, zásoby rostou za ten zavřený LNG terminál asi taky moc nepomáhá a taky mě to překvapilo, jak je to, jak je to nízko ale jakože to, že by to znamenalo, že teď nutně musí ty ceny země úplně jako vystřelit, protože je to nízko, tak to, to si nemyslím uh, Samozřejmě bacha taky na, na rollover, jo tohle není úplně něco, co byste asi chtěl držet dlouhodobě, když vámi pojďme se podívat jak, si tam nějak, jak se vyvíjí ty futures uh, tam asi Pokažte, jestli tam dáme tohle. Ok, já se nachytám teďka trošku. Chci Futures, všechny, Mě to ukazuje tady Google. Jo, tady je mám 2,4. Spread is. A tady to zase nějak změnili. No, nevím, já mám, tady, mám tady, vidím, že ty futures jsou, jsou ta cenu jde nahoru, takže um, samozřejmě to, to, to kontakt může uh, při těch rolovech stát nějaký peníze, když tady ty rozdíly nejsou zase až tak velký. Ale nevím, já fakt jako nejsem úplně, jo, nějaký spekulant s komoditama, takže vůbec nevím, co se, co se může dít a... a v nějakém krátkém horizontu já jako, to je na vás, v tom jste sám. V tom jste sám. <laughs> tak jdeme dál. Dobrý den, rád bych se zeptal na jeden technický dotaz, jak se převést peníze mezi účty u XTB, pochopil jsem to tak, že mám převést peníze z banky na účet. Vedených korunách a následně v XTB převést na účet vedený v dolarech, pochopil jsem to správně, nebo se rovnou peníze z banky, kde je účet vedený v korunách, posílený účet vedený v dolarech. A druhá otázka. Na indexu S&P 500 lze, lze kupovat přes třeba, tisíci, třeba tisíc korun měsíčně, nebo člověk musí mít těch momentálně něco kolem 4200 dolarů, aby to mohl nakoupit. Moc děkuji za odpověď a komentáře. Tak u té první, já nejsem úplně jako obeznámen se vším, ale tam jako myslím, že vím, tam prostě dolarové účty se posílají na dolarové, dolarový účet a korunové, koruny se posílají na korunový účet. Samozřejmě radši zavolejte nebo napište na sales zavináč se vám tam určitě rádi poradí. S tím SMP, tak v XTB máte v platformě ETF na S&P, které samozřejmě stojí nižší peníze, no menší peníze, a... Uh, tady dáme... Já si nepamatuju ty tikry, ale... Já ty nevím, ty, ty kry, na to je píčko. Um, každopádně jsou tam i... Ještě to je strašné, že to je nejskoro k tomu nic nevím. Jsou tam každopádně třeba 30 dolarů ty, ty ETF které se obchodují v Británii, ten tyko prostě asi vzpomenu za boha. Takže, jsou tam, takže nepotřebujete 4200 dolarů jo, k tomu, abyste to mohl koupit, protože ty ETFka stojí méně. Tak, jdeme uh, dál. Tak Čavardo v pondělním videu si říkal, že Arolapa už je limited partnership u že je limited partnership a že je daňově je jinak zatížený a proto to již nelze nakoupit. Mně se stala podobná věc, kdy mě nejmenovaný český velký broker včera vyšplouchnul při dokupování UCO. Napákovaná ropa, že již toto nejde nakoupit a že je to také limited partnership. Mohl bys nám prosím vysvětlit, proč to nejde nakoupit a co je tam pro brokery, po případě jejich custodian, tak velký problém s daněmi, po případě, kde to tedy lze nakoupit u jiných brokerů, konkrétně to RLP, jestli to vůbec jde, díky moc. Tak ono to nakoupit určitě asi někde jde, já nemám přelet, kde, kde, jaké jsou vlastně nabídky. Ale taky chápu to, že někteří brokery to prostě úplně z té nabídky vyřadí, protože tam byl v podstatě zavedený nový zákon, který se platí od 1. ledna letošního roku. Kdy u všech těch těchto limited partnership je nová daň, která se platí při prodeji? Je to 10%, a není to ale daň ze zisku, ale je to daň z toho gross proceeds. Jo? To znamená, pokud koupíte něco za 1000 dolarů, hned to prodáte za stejnou cenu, tak přesto platíte daň z 100 dolarů, což je jako za mě neobchodovatelné. Takže uh, proto já, jsem, já, jsem neříkal, že to nejde obchodovat, možná u některých broků to už nejde, ale jako normálně to můžete si u nějaký broků nakupovat, ale, ale, prostě jako s těma, těma podmínkama to je game over pro mě, to, co se už nikdy nechytnu. Takže proto jo, jsem takhle o tom mluvil, ale kde to jde, kde to nejde, nevím, ale že někteří broukři prostě třeba tohle nechtějí řešit nebo se s tím úplně neumí moc vypořádat. A pak ještě nějaké, jo, nemají, to, nemají, ty systémy takhle nastavené, aby prostě, protože to je úplně nová věc, já jsem se s tím ještě nesetkal, že by nějaká taková daň někde existovala. Takže to prostě zrušili ty, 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 instrumenty a nenabízí to radši, než aby to museli nějak no, přidělávat, protože pravděpodobně ty objemy tam nejsou zase až tak velké na těch, na těch instrumentech. A teď už, už, tam rozhodně nebudou velké, takže, uh, takže to, to, jsou ty důvody. No. Uh, větě ukázat, jak se vyvíjí cena za přepravu kontejnera z Číny do EU? A no to už jsme tady dlouho neměli, že jo? Tak to se můžeme podívat. Ah, schválně. Takže Šanghaj. Rotterdam. To je tohle. Ukažte. Třeba těch pět let. No, tak je to zpátky. Už jsme na 2000 dolarech a je to zpátky tam, kde to bylo vlastně před covidem. Takže teď bude zajímavý sledovat, jakým způsobem ty, ty jo, teď jak, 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 budou mizet ty, ty tržby a ty zisky těm, těm firmám, co připravují ty kontejnery. Zatím je to pro ně dobré ještě v tom smyslu, že ta ekonomika pořád docela šlapé, ale pokud by tam pak nastalo nějaké ochlazení, tak pak firmy, které byly jako těžce v zisku, jak můžou zase rychle skočit do ztráty. <těk> Tak, dobrý den, Rado, chtěl bych se zeptat na váš názor na společnost VFC, díky Filip. Filip, zkuste nám to trošku představit, co dělají, co na něj zajímavého, proč se vám líbí, jako mají competitive advantage oproti jiným a podíváme se na ně, jo. Tady to tak prostě máme, že vždycky, když někdo píše k nějaké společnosti, tak něco napíše pěkného k tomu, protože samozřejmě, aby z toho měli taky něco ostatní, takže že zkuste nám to trošku rozvést. Tak tohle je teda, tohle je teda uh, YouTube a ještě mám něco na že mi to dotazy, jsem se díval ráno. Jsem tady od Petra, já do díky moc za včerejší koment k Oxy, vypsal jsem po otevření trhu PUT a za jeden den plus 30%, mohl byste to dělat častěji, ještě jednou díky. Tady ještě píšete, že no, okay. Já ani nevím, co jsem skoro řekl k Oxy, ale uh, jakékoliv vaše úspěchy to platí pro všechny samozřejmě, jakékoliv vaše úspěchy a neúspěchy. Se mnou nemají nic společného. Samozřejmě, všechno jsou vaše rozhodnutí a já jsem pouhý youtuber, takže já doporučení nedávám. Potrpíše píše David na Plug Power, jak už dlouho neměli. Dobrý den, rád bych vám představil společnost Plug Power představení společnosti. Je to americká společnost, která se specializuje na vývoj a výrobu systémů vodíkových palivových článků pro použití a manipulačních a průmyslových vozi... pro použití manipulačních a průmyslových vozidlech a pro záložní napájení. společnost poskytuje komplexní řešení vodíkových palivových článků, včetně systémů palivových článků, infrastruktury pro tankování vodíku a průběžný servis a podporu. Cílem společnosti Plug Power je podporovat přijetí technologie vodíkových palivových článků jako prostředku pohonu vozidel a zařízení a zároveň snižovat závislost na fosilních palivech a zmírňovat emise skleníkových plynů. Společnosti využívající řešení odpak Power jsou například Amazon, Walmart, BMW, Hyundai, Proton Motor. Tady máme, co všechno ty společnosti s nimi uzavřely za, za slovy. Mezi hlavní produkty pak Power patří GenDrive Fuel Cell Systems. Jedná se o systémy vodíkových a palivových článků pro, použité, pro použití ve vozidlech pro manipulaci s materiálem, jako jsou vysokozvířené vozíky, panel, paletové vozíky a další typy zařízení. Pak je tam vodíková infra, infrastruktura GenFuel. Společnost Plagg Power poskytuje Uh, infrastrukturu pro tankování vodíků, včetně výdených stojanů, vodíků, skladovací nádrží a dalších komponentů. Vlastně. Pak je tam GenCare Services, uh, nabízí průběžný servis a podporu pro své systémy palivových článků, včetně údržby, oprav a modernizace. A ještě řešení GenKey, uh, kdy nabízí řešení vodíkových palivových článků na klíč, které která zahrnují systémy vodíkových a palivových článků vodíkovou infrastrukturu a průběžný servis a podporu. Tato řešení jsou navržena tak, aby zákazníkům usnadnila zavedení technologie. Výhled společnosti. Společnost Plug Poweru je především je předním hráčem v odbětví vodíkových a palivových článků a její výhled do budoucna je do značné míry spojen s růstem a rozvojem tohoto trhu. Palivové články jsou atraktivní alternativou k tradičním systémům poháněným fosilními palivy protože vyrábí elektřinu chemickou reakcí nikoli spalováním, což vede k nulovým emisím. Očekává se, že trh s vodíkovými palivovými články v nadcházících letech rychle poroste, s tím, jak se bude zvyšovat poptávka po čistých a obnovitelných zdrojích energie a jak bude technologii palivových článků zavádět stále více průmyslových odvětví. Plug Power má dobrou pozici, aby z toho růstu těžila, protože navázala, na, navázala partnerství s předními společnostmi v různých průmyslových od a má silné portfolio produktů a služeb v oblasti vodíkových a palivových článků. Odvětví vodíkových a palivových článků je však stále v počáteční fázi a čelí problémům, jako jsou vysoké náklady, nedostatečná infrastruktura, konkurence a tak dále. Můj pohled pak, Pauro, je, dle mě, má jedinečné postavení na rozvíjejících se trhů s vodíkovými a palivovými články, jejich infrastruktura a řešení, které firmám nabízí je velmi rozsáhlé a dalo by se říct, že i ojedinělé. Jen bych chtěl dostat, ještě dodat, že společnost, když zažila její zatím největší hype, cirka 70 dolů na akci, tak si nabrala spoustu peněz, vydali sekundární úpis. To je chytré. A, a zde to musíte brát stupem času, ten hype společnost zažila v roce 21, mezi tím udělala společnost velké investice. Tím si posílili balance sheet, do dluh se jim sice zvětšuje, a to hlavně díky velkým investicím a prozatímní neziskovosti společnosti. Uh, avšak z mého pohledu to není nic hrozného, protože se zadlužují na úkor růstu. Uh, společnost zatím není zisková, ale očekává se, že od druhé poloviny tohoto roku býš bude v zelených číslech. Uh, společnost dle Morgan Stanley je pohodnocená a zařadili mezi top pick. Jejich uh, odhadovaná hodnota společnosti je 43 dolarů za kus. Nechtěl jsem zde vypisovat čísla z balance sheetu, než bych to zde komentoval, tak by se to protáhlo na další od dva odstavce. Budu moc rád, když na tuto společnost podíváte. Terminálu jasně, já bych rád tomu, že firmu zde představují, není to žádné do doporučení, přesně tak, Davide. Tak jo, díky moc. My jsme tam, my jsme dřív párkrát měli a myslím, že tady kdysi jak nějakou dobu zpátky byla jako moc pěkná diskuze právě k tomu vodíku jako uh, pár velmi zasvěcených lidí. Je toho, co má, když, dám, když dám, tady, když dám tady, toto je, jestli to neznáte někdo, tak tohle je ten náš, to je ta naše tabulka, kde jsou všechny komentáře. Black Power tady byl, byl 12. srpna 2022. A potom ještě 31. března 2000, 22, tam to bylo 3 minuty dlouhé a tady to bylo tak nějak 3 minuty dlouhé. Zkuste se tak podívat na to, já nevím, jestli to tady bude, ale vím, že tady kdysi dávno byla docela tak jako zajímavá diskuze k tomu vodíku a právě nějaké ty nevýhody tam byly popsány. já si to nic nepamatuju, takže, a takže <laughs> to nedokážu úplně obnovit. Ale můžeme se podívat, můžeme se podívat na ně znova, protože už je to nějaký pátek. Já je teda, zase jo, není to něco, co bych úplně sledoval, není to úplně firma, do které bych se jak ponořil, takže vím, že existují, vím, co tak jako zhruba dělají, ale nedokážu to nějak jako kvalifikovaně ohodnotit. Uh, samozřejmě ten zisk je, ta, ta ztráta je vysoká. podstatě oni vydělali 600 milionů a měli, 600, 64 milionů vydělali a 660 milionů měli ztrátu, to úplně nechcete jako akcionář. Mají nějaký cash na ruce, to je fajn to free cash flow, ještě, ještě horší, tam prodělali miliardu. Jako takhle to nevypadá vůbec, vůbec hezky, jo, ale říkám, a tohle je takový typ pozice, kdy opravdu ta čísla jako můžou, můžou, klamat, jo, pokud prostě budou fakt schopni jako brzo něco něco nahodit, nějaký produkt a budu to nějak schopný jako prodávat, což teda tak jako byl bych vůči tomu trošku skeptický, protože přece jenom tohle je tak nová technologie, na kterou ten možná někdy v budoucnu, ale nevím, jestli úplně jako ten svět je na to tak jako připravený v tom smyslu, aby jako už opravdu v nějakém brzké době na to začali používat, aby jim to začalo vydělávat. A tady, vy jste říkal, že mají být ziskový, tady mi to teda Bloomberg jako ukazuje pořád ztrátu nějakých 300 milionů na ten příští rok, takže těžko říct, ten konsenzus zdá se vypadá trošku jinak. Ale řekněme, že už v tom roce 2024 tady očekáváme, že ta ztráta už bude pouze 100 milionů celých. Ale samozřejmě nikdo neví, co bude v roce 2024. Takže takhle to vypadá na číslech. Je to, je to taková, je to takový like moonshot, bych řekl možná. Ale musím říct, že teda na to, že mají takhle vysokou ztrátu, tak ta valuace 10 miliard není úplně malá. Jako jo a balance sheet, když se podíváme, kolik má equity. Jak to má nějaký 4 miliardy, 4,6 Nebo to je konec 2021 A když to dáme konec tohle roku, tak nějaký 4,2 A nevím, nevím moc mě to nějak úplně Takhle na první pohled jako, Neláka. musím říct, ale říkám Jak do toho zase až tak moc nevidím, takže těžko to hodnotit. Každopádně díky za, za představení a připomenutí, už jsme tady nějakou dobu neměli. Tak poslední věc, ta se týká chirurgické robotiky. Tak dobré ráno, Jardo, děkuji vám za každé za vaše skládání videa a zamyšlení. Pro případné zájemce o odvětví chirurgické robotiky jsem objevil toto komplexní studii od Alira Health, je to sice uveřejněné v listopadu 21, ale dozvíte se zde vše potřebné a aktuálně, aktuálně o tomto dynamickém oboru v healthcare, Care, kde jsou hlavní hráči, jaké jsou zde výzvy a podobně. Zde jsou i super grafy, jeden, na, jeden příklad geografické rozložení trhu chirurgické robotiky a podíl s největšími hráči na tomto trhu. A vypadá, vypadá to, že největší je teda Intuitive Surgical. Ty jsme tady, myslím, taky měli. Vy si. Pak tam nějaký Striker, Metronic. No, každopádně ten Intuitive mají 61%. A snad to někomu z vás, posluchačů, pomůže a Dále si myšlenky a udělat si názor, kdyby chtěl zinvestovat do akcí Intuitive Surgical, Striker, Metronic, JNJ a podobně. Díky moc, Tome. A, takže studie Alira Health, to je zase jeden z mnoha sektoru, ve kterém se skoro vůbec nevyznám, každopádně. Uh, určitě tady vím, že se na ty lidi ptali a byly tady nějaké dotazy, myslím, že to mi intuitiv, takže díky moc za, za odkaz. A to je teda všechno ode mě, takže díky za vaše dotazy, no a pište samozřejmě dál a uvidíme, co si pro mě zase zítra nachystáte, takže mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.